Za druhé světové války v roce 1942 vznikl uprostřed Čech ryze německý ostrov. Čeští obyvatelé se museli vystěhovat, aby kolem Neveklova v prostoru ohraničeném řekami Sázavou a Vltavou až po Benešov, Vrchotovy Janovice a Sedlčany vzniklo vojenské cvičiště pro německé jednotky SS. Dodnes zde nalezneme množství vojenských výcvikových objektů. Vznikly zde také lazarety, vojenské školy, letiště, ale i pracovní a koncentrační tábory. V tomto prostoru, těsně před ukončením války, byly ukryty dokumenty, které známe jako Štěchovický archiv. Několik dnů po osvobození se naši občané začali vracet domů. Dva další roky tady naše armáda odstraňovala zbytky rozházené munice a prověřovala bezpečnost krajiny.